Takže dobré ráno, nebo když se na tohle video díváte, spíš večer. V tomhle videu uvidíte, jak budu předávat obraz ve Vídni a prostě si ukážeme, jakoby, jak to ve Vídni vypadá, co tam je zajímavého. Jedu tam za 4 kamarádama, jo? Takže vlastně teďka já si dám snídani a potom si objednám auto a pak jedu za tím kamarádem a pak jedem autem přímo až do té Vídně, takže vám ukážu nějaký záběry. Jinak, fuj, nějaký vás, pičo. Čekaj. No to je jedno asi. Fuj, to je horký. No nic. Takže zbalené věci mám. Tady jde ten McLaren, to uvidíte potom. Ale nicméně vám ukážu, co tady mám rozděleného nebo nějaký obrazy. Tenhle je Ross, ten už je starší, ten už je hotový. Ale pak se můžete těšit na další video, že tohle Ferrari tak je pro Praha Scuderia. Takže až to budu mít hotový, tak jim to tam budu předávat. Nicméně tahle část už je ready. A tady máme jenom fixama, hotový nějaký věci, takže ještě jako dost práce. A potom tady mám pro Tomansa, Václav Tomanec určitě někdo zná. Teď si nechal udělat takhle obraz, dal si tam nějaký lidi, co je inspirujou. A tady je vyprostřed, je to fakt náročná zakázka, je to asi nejtěžší zakázka, co jsem dělal a už to mám rozpracovaný tak 3 měsíce, až tam chybí hrozně moc věcí, co musím udělat. Nicméně, tady pak mám jako nějaký prostě auta, tady tryskáč, to taky uvidíte video, a McLaren, rozpracovaná P1, další McLaren, Urus a rozdělaný Porsche, který ještě není ready, ale snad bude za chvíli, takže Já jsem na ně možná koukal, konce s filmem, když ti ukluzili. Co? Nástup! Budeš jdeme nástup! ještě snídaně, vole? Čekám na to sushi, máš? Kámo, ne, vole, vůbec, pojď! Byla Hej. Jdem na párek nebo co? Já si tady hodím tanku. Ale těch to mega si dám párek třeba. Kámo, oni mi dali citron z mliku, kámo. To je klasické. Já to teď říkal, že to těch grillů, jak se nevěděl. On se ani nezeptal, kámo. On se nezeptal. Si zavoláme. Toto jedno... No, funguje, vole. Jasný? Making them feel special. Build strong connection, more love where brand painting can come from you. Afričan je Tyhle tam matně černá, vole.
Ale proč ne tam volat přímo před Bílovou? Protože tam se tam... No viděl, že taky mám auto, kámo. Ale to číkáme. Co je reprezentativní kopel, ale. Ukaž to. No takže kámo, teďka jsme v McLarenu ve Vídni, tam má Filos s týmem. A teď tam zaparkovali auto a momentálně jsme fotili ten obraz u toho auta, takže fotky budou na Instagram. Oh shit. Brabus. Oh. Army, vole, to ne Army. Olala. Ten je hodně zlej. Takové jako... Jdem tam asi tam hlavní vchod, ne tam zvenku asi bude, že jo? Takže McLaren máme za sebou a teď jdem na Lamba, kámo. Tady. Huracán. Nebudu si stěžovat, ale Lamborghini celkem v pohodě. Wow. Pro nás nechtěl... Vypadá jako správně i tak. Jo, ale tyhle to máme. Kdy to má tam záru? Ty se mají nejít jenom jako odrazu. Nezdová cesta, víš co, já jsem asi 7 hodin do píči. Úplně mě to vymrdává, vole. Co mě tady vloguješ jak nějaký skurvený, vole, youtuber. Píčo. Já myslím, že jsem vám domluvil díl kluci dneska. To se ještě pásy, se nemáte, pracujeme. Jo, Matyáš, vole. Dobrý. Co příjemná. Bude pěkně na píču. Tam má to místa. 7 hodin, bráško. Minus jsme. Pekla. Fakt pekla. No jo, první natáčení. No, jdu se s Davem ubytovat. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat, protože tamhle ten to objednával, takže se na to nebude stát úplně za prd. Nechci mluvit prostě, řekl západ. Jo, bráško, to je dost libový. Tady máme plazmu, 430 palců, gauč pro 3 lidi a postele každý pro sebe, víš co, nebudeme spát ve dvou, co jsme. Jo. Takže tady máš 2 postele, tady máš Kamo, můžu si nějak posunout tu televizi? zmatený zase, další 2 postele, tady máš taky hajzlodla, Nekoupila. a ty máš kámo kuchyň, tady nejlepší.
vyplněný. Kamo, zle mi tam dali moc. Koukal ty mě. Teď co říkáš na výden? Tak. To se musí dát taky. Já si chci vylepit svůj rančák. Já mám jasný, že máš se to uvědět, vole. Takhle to jakože z Airbnb něco chodí. A moc dobře to znám. Ty čekáš, nechávají si to jít. Bordel je tady. Pusíčka. Ameriko, pamatuješ si, kde máš auto? Ne, ty to píči. Taky to chodil někde tady. Podle starého dobrýho instinktu, kámo. Kámo, taky jsme takhle včera šli a dostali jsme pomoci.